Ahoj, tak vás vítám dalšího videa. Toto video bude spíš takový informační. Jak vidíte, tak už udeřila zima, tudíž vlastně teďka ty videa budou už omezený. To znamená, že podle toho, jak samozřejmě houby budou růst, tak samozřejmě bude dobrý počasí. Teďka vlastně sněží. Zkoušel jsem něco najít, zatím se nic nepovedlo, nějaká hlíva ústřičená a tak dále. Takže teďka vlastně buď to teda budou ze sezóny, pokud bude lepší počasí, bude třeba nějaká obleva před Vánocem a případně samozřejmě budou nějaký třeba starší videa, ještě něco tam mám, takže takhle budu vydávat. Každopádně ty videa asi nebudou teď opět každý týden a uvidíme podle počasí, jak se teda zadaří. Takže tato video je takový spíš informační, takže i přesto doufám, že mě zachováte přízeň a samozřejmě pokud bude dobrý počasí nebo lepší bude obleva, tak budou aktuální videa, případně pokud něco najdu, anebo budou teďka vlastně ty videa starší. Takže se mějte, přeju vám, ať vy máte víc štěstí než já, najdete nějakou hlívu, ústřičnou a další, třeba houby, takže se mějte a doufám, že se uvidíme někdy příště.